Lidi, dneska zase budeme natáčet. Třeba couch fotbal, no. Jdem na to. A like jeden, no. Tak dáme prostě na moje úroveň. Nevím, co se teď stalo. Jo, to se teda hezky stalo. Sem. To je nahrávka. Idiote, kámo. Normálně on to sebere. Oj. Já si prdel Tiger. Hej. Vidí. Dáme gól. Rovná se, že je konec videa. Takže to bude možná trvat dlouho a možná krátko. Musím to splnit až do finále. A pokud ne, tak odhalím svůj obličej. Dobře. Ale já nejsem zase tak jako ultimátní. Sakra! Jo. Mám šanci. No. Druhé semifinále. No. Jo! Takže odhalení v tomhle videu nebude. Bude až někdy jindy. A tam to bude, pokud nedám v prvním zápasu gól, odhalím svůj obličej. Dlouho jsem nenatáčel, ale já si myslím, že si ještě dáme, nebo v finále teda. Nebo když nedám 3 góly, tak odhalím svůj obličej. OK, chvilku. Teď jsem dal 1, takže počet gólů je teprve 1. Krasa. Sakra, tyjo. Já fakt odhalit svůj obličej nechci. Fakt ne. Jo, je tam. Ještě gól jeden potřebuji. A jestli nedám tady, tak musím nutně dát ve finále. Hezky, Niklas. Krásně. Odmluvím tam půjde kdo? Finále? Španělsko, Německo. No? To se ukázalo na Evu, ale ne ve finále. Ty jo. Ten lak, co se teďka stal, tak vás zachránil. Jinak by jsem obličej neukázal. A to znamená, že potřebuji furt 1 gól. Což můžu udělat? Nemůžu. Právě teď nemůžu. No. Protože už zápas končí. Ale jsem nejlepší. A to znamená,
že já teď musím dát jeden gól. Já ukážu svůj obličej. Oj. O, krásně Ne! Ježiši. Ajajaj. Jo, krásný hit. Shit. Ne. Oj. Pojď si, Niklas. Ne. Já už nemám tak jako moc času. Shit. Jo! Kluci. Takže já nemůžu. Já mám hodně velký štěstí. Protože já bych to spíš... No, ještě musíme k tomu vyhrát to finále. Jo? Takže takhle je ta nabídka. Podle mě to přijde. Dobrý. Zatím. O ne! Co se stalo? Ne. Kluci. Já si teď asi... Ale tady to neplatí, jo? Takže to znamená, že si ho musím ukázat. OK, za touhle postavu se skrývá obličej můj, který to natáčí. Sebe nechci ukazovat. To bude až v shortu, bude to třeba někdy zítra. Jo? Oj. Tak na shole.